plek. Brněnští začínají s formací Petra Holíka. A první gol je tady! Neuvěřitelný začátek hostujícího celku. Lukáš Kanák ukázal, jak ofenzivním obráncem je. A úžasný kotouč, který mu předložil Jakub Flek. Další napadání Skaleckého, který teď tvrdě dojel svého protivníka. Pirochta z toho může těžit. Obrovská šance a je to gól! Krásně vykombinováno Enio Nuno. V podstatě do prázdné branky. Skalický, možná jeden z jeho nejlehčích gólů. Pérez, krásná klička Pérez a nádherný gól! Jaromír Pérez, jako jeho jmenovec Jaromír Jágr, teď prokličkoval celé pásmo a střílí neskutečný gól na 4-1. Na svůj třetí gól čekal 17 zápasů, ale podívejte se na tuhle parádu. Oh, teď je příjemnost pro Kováře, kotouč se snáší rovnou do sítě a Vary vedou 1-0. Teď musíme sledovat také Jakuba Kováře, který dostal hodně nepříjemnou ránu na klíční kost. Vypadalo to, že mu odletěl, ano, odletělo mu upevnění plastového štítku pod bradou. Skóre na stranu Mladé Boleslavy po téhle velmi zajímavé akci, kdy se Söderlund vyhnul Jeřábkovi a pak je v pádu dokázal zakončit. Klimeš teď máchl. Nejprve svou levou rukou, které drží lapačku, aby pak kouzelnou hůlkou odvál kotouč do rohu obraného pásma. Tady Vilova snaha. No, asi by to do branky nešlo. I kapitán se může postavit možná nejtvrdšímu hráči celé extraligy. Tohle bylo hodně nebezpečné pro Řepíka. Ondřej Kaše je tady úplně sám. Ondřej Kaše, bráka na bráku, bráka na mě. Skvělý zákrok Rákoviny do rážka, to už je gól. Tak tenhle útok Litvínova připomínal Love Story v turecké telenovele. Dopadne to, nedopadne to, dopadne to, nedopadne to. Ondřej Kaše dostřídal do v podstatě útočného pásma. Sehrál na Davida, ten vracel Ondřejovi, poté skvělý skok Hrachoviny, to byl fantastický zákrok, no jo. Ale co je vám to platné? Stejně jako v prvním vzájemném utkání této sezony tady ve Werk Aréně rozhodnou v duelu mezi Třincem a Spartou až samostatné nájezdy. To by šlo! Oskar Haas! Spartané potřebují Kousalův úspěch. Kousal dává gól a tyhle nájezdy budou pokračovat. A obrovský aplaus pro Petra Sikoru na straně Třince. Diváci stojí, strašně mu přejí. A dává gól Petra Sikora! Sobotka dává gól! Jak dlouho tady budeme sedět? Roman Horák. Horák proti Kacetlovi. Horák dává gól a Spartané rozhodují. 17. série nájezdu. Horák prostě ukázal, už toho mám dost. Bouchnul do toho a tenhle ten zápas tedy ukončuje